Odporové mikropáječky patří v dnešní době k jedním z nejlepších přístrojů pro pájení, protože pokud jsou jenom trošku slušné, trošku solidní, mají možnost ovládání teploty hrotu. Teplota hrotu je velice důležitá pro to, aby se cín nepřepaloval, a z toho důvodu máme zde regulaci. Pochopitelně, že u jednodušších páječek je regulace o něco méně přesná, ale i zde můžeme teplotu nastavovat. V případě této páječky máme přímo na rukojeti malé kolečko. Pomocí tohoto kolečka nastavíme požadovanou teplotu a vnitřní termostat potom tuto teplotu udržuje. Jiné druhy mají přímo pracovní stanici, to znamená, zde máme v té krabičce elektroniku a vidíme, že kromě hlavního vypínače zde máme regulaci. Na této regulaci pomocí knoflíku nastavujeme teplotu toho cínu. U třetího typu, který je v tomto případě nejlepší, teplotu předvolíme na spodní displeji pomocí šipek nahoru nebo dolů a počkáme, až páječka dosáhne požadované teploty. Zde vidíme, že teplota přesahuje trošku tu nastavenou teplotu, ale občas zase pod tu teplotu spadne a začne se vracet zpátky, čili je tady jakási hystereze, ale ten rozsah je zhruba okolo nějakých 10-15 stupňů, což bohatě vyhovuje. Praktické pájení budeme provádět vždycky při teplotě hrotu zhruba okolo 380 stupňů. Budou-li spoje drobné a součástky s tenkými vývody, teplotu snížíme klidně na 360 stupňů. Pouze v případě nějakých velkých ploch můžeme teplotu zvednout asi tak zhruba na 400 stupňů. V žádném případě však 400 stupňů nepřekračujeme. Doplňkem pro prakticky všechny páječky, snad kromě horkovzdušné, jsou ještě pomůcky a materiál. K pájení používáme pájku, nebo někdy říkáme trubičkový cín. Buď je to cín o průměru 1 mm, případně průměru 2 mm. Je to v podstatě trubička. V trubičce je kalafuna. U starých typů natlačená, u těch nových typů je vytvořena pomocí takového provázku, který je vevnitř a provádí v podstatě odmaštění to spoje. Můžeme používat k doplnění ještě extra kalafunu, to znamená kalafunu doplňujeme. Nic nemůžeme zkazit, pouze při tom dáme-li trošku víc, potom musíme ten spoj očistit. Kalafuna může být buď v tomto provedení, nebo v tomto provedení. Další pomůckou pro čištění hrotů, je to jedno jestli u mikropájek nebo u pistolových páječek, jsou přípravky na čištění toho hrotu. Jeden z nejlepších přípravků je takováhle drátěnka. Tato drátěnka je z mosazy a velice dobře odstraňuje zbytky starého cínu z hrotu. Další možností je použít houbu. Tato houbička však musí být namočená ve vodě a poté vymačknutá. Nesmíme pájet tehdy, pokud z té houbičky bude kapat voda. Další pomůckou jsou takzvané odsávačky cínu, to znamená, když se někdy spoj nepovede nebo potřebujeme součástku vyndat, tak používáme odsávačky cínu, kterými ten starý cín po rozstavení vysajeme. Podstatné je, aby zde byly hroty silikonové, které jsou poměrně teplostálé a nebudou působit problém potom při teplotě cínu, která v maximální
možné míře může být až 450 stupňů. Takovou teplotou my ovšem pájet nebudeme, budeme používat teploty podstatně nižší. A poslední pomůckou může být takzvaná třetí ruka. V tomto případě vidíme i s lupou. Třetí ruka vlastně se používá tehdy, jestliže potřebujeme podržet předmět nebo plošný spoj a chceme mít obě ruce volné k další činnosti. Potom plošný spoj upevníme do třetí ruky a můžeme se na součástky dívat pomocí lupy. Nyní si ukážeme ukázku. Je potřeba očistit hrot, ponořit do kalafuny, trochu cínu a pájíme na plošný spoj. Zase v případě, že je to možné, a tady to možné je, očistíme hrot po každém spoji, znova cín, trochu cínu na hrot a přecházíme zpět na plošný spoj. V případě, že je to možné udělat, tak cín přikládáme až na pájené místo. V případě drobných spojů nebo v případě, že nejsme schopni se k tomu bodu dostat, tak pájíme přes hrot, což je o trošku horší, ale pořád vyhovuje. Délka toho pájení by zase neměla přesahovat víc než 3 vteřiny. V tomto případě vidíme, že na pracovní stanici je nastavena teplota. Teplota je nastavena na 360 stupňů. Pokud bychom pájeli nějaké větší plochy, potom bychom teplotu trošku zvýšili, ale je ověřeno, že 385 stupňů je prakticky maximum, které se používá, i když v literatuře je napsáno 450. Podle posledních zjištění 450 stupňů je příliš a i 400 stupňů je mezní teplota.